Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Rampage Nights a i když jsem minule říkal, že už nejspíš s Rampage Nights přestaneme, tak mě to prostě nedalo, protože mi přišlo, že něco dělám špatně, takže dělám a taky jsem to hrál úplně tak jako blbě. Jako víceméně jsme to hráli dobře, ale byl to dost špatný teda, abych pravdu řekl, takže zapomeňte ty předchozí, co to bylo, 2-3 epizody a... Pojďme si to dát trošku teda od začátku, jestli teda jako ještě jste vydrželi u toho a jestli na to dál koukáte. Tady máme našeho dobrodruha, co to jmenuje. Na piráta mi zbývá teda, ještě můžeme ho odemknout, to mi zbývá tady splnit jeden achievement, protože potřebujete 3 celkem, open sezame, což jsem udělal, to je otevřít 22, early in the morning, to je opítce a pak give me the booty a to je najít 1000, nebo sbírat 1000 zlata, já mám zatím 811, tak minule jsem řešil teda, k čemu to je tenhle ten, i když jsem to řešil, myslím, že už předtím, ale pak jsem to zapomněl zase, takže to jsou ty achievementy, které vám pak umožní odemknout další a další věci. Konečně jsem tak nějak už jako se zžil s tím soubojovým systémem, protože jsem to nějakou dobu hrál teďka, pár hodin a hodin, no tak asi hodinku jsem to hrál teďka sám a jako fakt dobrý, už mě to docela baví, dostal jsem se poměrně daleko, tak teďka, když to budeme nahrávat a natáčet, tak nám to určitě nepůjde. Jinak ze začátku je dobrý si tady rozflákat všechny tyhle ty věci, protože vám z toho můžou padnout zajímavý záležitosti. Mně teda minule padla z toho ten léčící lektvar, což bylo absolutně skvělý, i když teda hnedka v první místnosti jsem se odrovnal. Tak, pojďme na to. Hele, truhla a spousta... Ježiš, to je... Spousta nepřátel. Musíme zabít lučišníka prvního, protože au, protože lučišník je docela největší zlo. Au. Tak. Nejlepší je takhle k ním přijít a hezky na ně dupat. Tohle to mě taky zlobí ty truhly, ale teďka se nám to povedlo, takže super, máme i lektvar, si musíme přehodit, nejsou tady nějaký šutry, šutry se totiž vždycky hodí. Můžete dezorientovat nepřátelé, nejsou tady žádný šutry. Ty mince, jednak co získáte ty zlatý, tak postupně vy pak narazíte na obchodníky takový. A u nich si budete moct kupovat věci. Jo, potřebujeme. Jsou to třeba lektvary, ale myslím, že jsou tam i nějaké jako další věci. A já ho můžu ještě... Takhle... Ne. Spadni. Tak, já ho můžu i vzít teďka a zahodit ho. Což mu teda jako nedává žádnou damage. Ale... Ale můžu s ním třeba pak zranit ostatní nepřátele. Jo. Takhle. Jo, tak... To mě strašně baví na tom. Hele, ten Sejra tady necháme, protože ten Sejra je, ten vás vylejčí. Sice jenom o pár, ale vzhledem k tomu, že vy se můžete vracet v těch místnostích, tak je dobrý si to tam nechat třeba. I tyhle ty šmejdy ze Zora můžeme zničit, což vidíte, 5 zlaťáků, super, se nám bude hodit. Strom. Tak, udupujeme je, ne, utíkej. Tak, úplně nejlepší, jak se jich zbavovat, je zhazovat je z té mapy v podstatě, z okraje, když máte k tomu příležitost.
Tak, výborně. Hele, tohle je fajn, protože vás to vylečí o 50 HPček, ale dávám to nějakou nemoc náhodnou, což může být cokoliv od prdelní nemoci, to teda ještě opravdu nevím úplně přesně, co dělá ta prdelní nemoc. Ale můžete dostat i jako slabý kosti, jo. Což slabý kosti... Au. Mám takový pocit, jako že jste pak takový, řekněme, že vás zraňují víc. Dirty Medicine, to je ono. Nebo možná máte míň HPček, nevím. Tohle s tu vysokou trávu, to je fakt debilní nápad, ta vysoká tráva. Tak. Musíte taky dávat pozor na ty nepřátelské útoky, jak teďka ty netopíři na nich se... To nepotřebuju. Nad těma jejich hlavama se objevovaly ty blesky malý. Tak ty znamenají v podstatě, že se chystají provést nějaký svůj útok, jako takový ten lepší útok. A na to je dobrý si dávat bacha. Tak, to jsme prošli první level, což je super. Já jsem se myslím, že dostal nejdál asi do třetího nebo do čtvrtého levelu teďka. Tak, nechali jsme tam teda věci nějaký, ale... to jsem nechtěl brát, sakra. Tyhle ty předměty třeba taky můžete vzít, jo? Můžete to vzít a můžete to zahodit. jako uděláte tím poškození, jo? Takže pokud máte místnost, kde jsou nějaký tyhle ty předměty, nějaký tyhle ty věci, tak je dobrý je třeba i hodit po někom. Mám takový pocit, že... Oh, shite. Jo, vidíte to? On se chystal. Zahodíme ho. Odkopneme ho. Zahodíme ho na ně, tak. A tady máš kudlu. Au, jak to, že byl jsem... Tak, tyhle jsou parchanti. Docela... Nažer se, tak. Au. Pojď. Tak, super. ono to chce chvilku si s nima pohrát, trošku se soustředit na to, jak provádět ty útoky. Já teda bych pravdu řekl, tak si vůbec nepamatuju ty zkratky a to, jak to má být vlastně, že jo? Ale tak nějak au, se mi to daří. To mi dělá ještě problémy, ty truhly. Opravdu. Tohle je velká jedna z těch prvních truhel, na který narazíte, který mají nějakou zajímavou odměnu. No. To jako není moc dobrý, no. Jsem čekal něco trošku lepšího. Tu nechci válečnou barvu. Jsem čekal trošku lepší odměnu, teda bych pravdu řekl. Au. Tak. Tak. Ještě dáme kudlu jednu. Tak. Umři. Super. Super. Tak to si vezmeme. Asi šipky. Asi šipky jedový. 4 šipky proti 2 sekerám. A nebo 3 bomby. Já jsem dostal jeden úžasný předmět z té truhly jedný.
to byl nějaká jako obrovská bomba. Změnilo mi to hlavu na bombu a dostal jsem 30 bomb. 30 bomb jsem měl. To jsem se právě dostal nejdál. Oh, tady jsou duchové. Co tady mám dělat? Tady asi nemám... Můžu tady zničit stoly. Zničíme, třeba tam budou nějaký prachy. Ne, nic. Můžeme zničit tohle. To vypadá, že asi zničit nemůžeme. Obraz se ale dá zničit. Výborně, tak z toho máme zlaťák. Tak tam nic nebylo. Tak to je škoda. Bomby tady necháme, můžeme si je vzít potom. Au! To nebylo jako hezký. Tak. Jau, mě zrovna do... Jo, on se zrovna do... dokutálel a na mě hodil tu minci. Štít můžete ničit jenom takhle, že na ně skočíte. Tak, máme všechny najednou. Paráda. Jo, myslím, že bychom mohli použít tu... tenhle tvar náš. Tak. To jsem zrovna... No, nechtěl... teda zaútočit. Zaútočit na toho netopejra. Tou šipkou. Protože... ty šipky jsou docela účinný. A ty netopíři jsou zase poměrně slabí, takže proč jí plejtovat, že jo? Tady už nic není. Můžeme jít sem a sem, tady bude místnost, myslím, že nějaká. Musíme tohle házejícího ty nože, musíme... Au! Tak. Mimochodem ten, co hází ty nože, ten vypadá úplně jako Danny Trecho z Desperáda. Takže takový hezký easter egg. Fuj. Tam z ty místnosti bývají ošemetný. Tak, nabereme zlatíčko. Fuj. Tak, super, paráda, máme lektvar, máme i boty, Heals on Fire. Ha, jsem imunní vůči ohni, to je super, a bude u mě, bude hořet. A já jsem imunní vůči ohni, no tak to je krásný. Hele, meč novej, lepší útok. A bude krátkej asi, no to nevadí, ale nějaký pocit, že jim to bude dělat poškození nějaký. Já si vezmu možná ty bomby asi tady vzadu, co jsem tady nechal, ne, někde. Nechal jsem je tady, hele, 3 bomby, to se hodí. Tak. 3 bomby se hoděj. Já jsem pak už v tom na té třetí úrovni, na čtvrtý úrovni měl předmět, který kolem mě vytvářel oheň, pak jiný, který zase tu ledovou auru, takže jsem byl takový, jako se mi zmrazoval a ještě hořeli, tak to bylo docela zajímavý. Těch předmětů tam bude asi jako opravdu hodně. Hele, tady máte bombu. Tam bouchlo, všichni jsou mrtví. Super, ale furt by to hází ty šipky jedový. Já ty šipky teďka jako nechci, když mám ty bomby. Ty jsou bomby jsou teďka trošku lepší. Tak, pojďme dál. Další level. Paráda, výborně. Hele, jde nám to, fakt nám to jde. Ty první 3 epizody byly teda katastrofální. Oproti tomuhle. Člověk jakmile... opravdu ví, jak se to hraje trošku ta hra, tak to je o něčem jiným. Hele, a nemusím ani útočit. Ty ohnivý boty dělají poškození sami. Tak to jsme tady všechno našli. Tohle. Spousta lektvarů, hele, tak si můžeme jeden vypít. Výborně.
tenhle můžeme vzít a pro tohle se pak můžeme vrátit. Diamant, máme 112 zlaťáků. A tady to bude drsný asi. Tady máte. Au. Au, nůž. On má ten nůž, parchant. Tak, nažerte se. Hele, ty ohnivý boty jsou skvělý, ale. Tak, štít je k ničemu. Protože, ležíš na zemi, já na tebe dupu. Super, super, co je tohle, co to, jo, to mi sníží vitalitu. Síla a velikost, ale sníží to vitalitu, to nechci. To už jsem zničil. Super, hele, obraz ještě můžeme. Tam občas bývá něco, ne? Au! Tak, máš po štítu, šmejde. Jak se ti to líbí, co? Musím si ale dávat au, pozor na ty výbušný, na ty sudy výbušný, protože hele, použijeme lektvar a vrátíme se zpátky pro ten protože samozřejmě zapálím, že jo, tímhle. Ještě, že neníčím ty věci, když se k ním přiblížím. Ty své předměty. Tak běž tam. Tak. Tady můžeme zničit tohle. A ah, super. Co je tohle? Počkej, jo, kámen. Jo. Truhla. Tak. Ne. Ne. Nažerte se bomby. Au. Co na mě házíš? Kudli ze zádu. Tak. Jak to, že na ně nefunguje ten... ty botce na zemi. To, že jim to nic nedělá. Au, ty šmejde. Začínáme mít trošku málo zdraví, což mě to jako vadí. Ale dobrý je, že jsme se dostali takhle daleko. Zatím nebudeme používat ten náš lektvar, uvidíme, co nám vypadne z truhly. To by mohlo být fajn, něco by tam mohlo být. Spousta zlata. Sense bees on enemies when they... Oh! Včelí královna pošle včely na nepřátele. A víte, co jsem měl? Já jsem měl jeden úžasný předmět, který, se kterým to jde docela snadno, ta hra. Vlastně je to tady na ten první slot předmět, kdy vyvoláváte blesky. To bylo skvělý. Teď máme teda včelí královnu, která nám sedí na hlavě, na klobouku. Máme svitek levitace, my máme svitek odemykání všeho možného, tak já nevím, jestli... Ale to má větší damage, tak si to vezmeme. Tady rozbijeme ještě tohle. Tak. Jo, super, můžeme použít lektvar, paráda. Třešnička, to je taky super. A tohle to můžeme použít. To mě pošle jako tornádo skrze bojiště. Oh, já mám armádu včel. Nažerte se, démoni. Ne, vedle. Tak, pošleme to. Já nemám madu, jak to, že nemám madu? Ono to nějak nefunguje, nebo jsem ještě teda jako úplně nepřišel na to, jak to má fungovat. Au, ty šmejde.
Tak. Šipky jedový. Ale vezmeme si šipky jedový. Super, super, vyléčíme se. Dělej, ještě tohle z toho, tam nic nebylo. Tak, nic tam není, obraz, taky nic. Zkusíme teda to tornádo. Jo, takhle já to musím držet, aha, no jo, už jsme doma. Au, sakryš. To je dobrý. Tak, vemte si kolegu zpátky. Šipky nebudeme plejtvat, protože to jsou docela jednodušší nepřátelé. A ono to posílá jenom ty včely jednou. Vlastně na všechny na všechny ty nepřátelé, když poprvý... Au, jo, já zapomínám, že... Zapomínám na to, že skokem se člověk nevyhne kudlám nebo ničemu takovýmu. Ale zkusíme... Au, jau, ne, pryč. Musíme se napít. Ty bláho. Teď dělám tady kravinky a málem umírám. Tak, hurá. Tady bude hospoda nějaká nebo zase něco. Tady je obchod, super. Lektvar nějakej, co? Byl by tady? Ne. Žádný lektvar. Tady ještě může být něco. Aspoň něco malýho. Ne, tak ne. Kolik máme? 150 zlatáků. Co si můžeme koupit? Dvě věci si můžeme koupit. Tohle to je fazole nepřirozeného růstu. Tvoje vitalita se zvedne kdykoliv projdu místností. Bez zásahu. Aha, tak to se nestane. já mám ale ohnivý boty, ty jsou lepší. Takže si vezmeme jenom meč. Aha. Tak to je všechno. Předměty jsou samozřejmě zase náhodný, takže někdy narazíte na něco fakt super a někdy narazíte na něco méně super. Tak. Jo, oni jsou na stropě, jakoby. Tak, musíme zneškodnit ten štít. Tak. Tady máš kamaráda. Mě zajímalo, jestli tenhle prasečák taky útočí. A nebo ne, ale vypadá to, že ne. Hele, super, Sejra. Potřebuji zdraví teďka. Máme teda ještě jeden život. Tyjo, už hrajeme docela dlouho. Nevím, jestli to rozdělit. A nebo to nerozdělit. A to se vyléčíme, dostaneme tady nějakou nemoc, to není dobrý, tak co dostaneme? A máme nemoc běžící horečky, takže já nedržím ani jednu klávesu a běhám. Jo, musím akorát měnit směr, je skvělý no. A ta čtyřka, to jsem nepřišel na to úplně, co znamená, jestli to je jako 4 minuty, nebo jestli to je 4 místnosti, ale máme konec levelu. Konec levelu, hele, zakončíme to tady a zbytek bude v příští epizodě. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Rampage Nights. Konečně jsme přišli na to, jak na to. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.